Dobré ráno. Nazdar. Koukej, co jsem si včera koupila. Má to i kapucu, nevím proč, třeba bude pršet. Už ani nespívá. Jsem ji musela vyprat. Vypraná Čerina. Dnes už nespívá, je naštvaná. Není naštvaná, já jsem jí Můžete se jít podívat na náš výhled z okna, tady máme tady v Kanadě. Tamhle je na nějaký divný autobus. A tamhle máme dozadu výhled na Lyons. Na mě. A tamhle vzadu je pizza strašně dobrá. Obrovský parkoviště a pak tam vzadu, ono to teďka není vidět, ale tam vzadu, tak je ten závodní park. Závodní. Ty seš mačo. Nezávodní, zábavný park Canada's Wonderland. Jo. Jedna polovina je vodní park a druhá polovina je zábavný park. A my jsme to dneska třikrát změnili a nakonec teda jdeme do vodního. Jo, jdeme do vodního. Ještě po cestě se vám někde přiblížíme, ukážeme, protože si jdeme ještě koupit něco na sebe. Jo, a mají tady Disney obchod. Pak už nás nečeká nic jiného než tam, že jo? Pak už budeme tam. Těšíš se? Jo, těším. Já taky. Mají tam různý tobogány a klouzačky a bžum všechno. Aby vám to všechno ukážem. Jej, čauky! Outfit for the day. Jojo Siwa. Plavky, malá mořská víla, kraťasy, batůžek, botičky, moje oblíbený. Miluju. Ponaštičky. Jej. Můžeme vyrazit. Vyrážíme směr vodní park. Ale ještě předtím si musím koupit plavky. Jo, mají tady značku 40 kiláků za hodinu. Všude všechno mají v mílích. Najednou kiláky. A přechody jsou tady úplně stejný jako u nás. A to, že když vás pustí, tak nestihnete přeběhnout na druhou stranu, až by vám to už zakázali. Chceš něco vědět? Co? Stůj. Koupila jsem si včera ty kraťasy. 14-16 let, podívej, jak jsou obrovský. No protože tady v Kanadě jsou všichni pěkně, co? Nevím, ale jsou mega pohodlný. Jsou tady všichni pěkně namakaný, samý dřevorubci, tak mají pořádný nohy a nevejdou se do toho. A nejsou zvyklí na český gymnastky totiž. Jo, jako. To bude mňamka. Co jsi zdala dobrýho? Chicken Caesar, no. Tortilu. Tortilu? A ty prý nemáš ráda cheese, jsem slyšel. Já mám ráda cheese, ale nemám ráda cheddar cheese. Protože jsi to ještě pořádně neochutnala. Ale ochutnala. V letadle. Hele, to je moje. Už mi to vyndala z trouby. No, to je mňamka. Have a nice day. Thank you. Jídlo, pití, jdeme. Tohle to je víc nabitou bagetu, jsem v životě neměl. Jsme tady! Slyšíte tu hudbu? To je úplně jak Disneylandu! Tak co tady máme, ukaž nám to. Jo, po levé straně můžete vidět mega velkou horskou dráhu. Po pravé straně můžete vidět další mega velkou horskou dráhu. Tamhle vzadu můžete vidět další mega velkou horskou dráhu. No a my chceme jít do vody, takže musíme najít vodní park, který bude asi někde úplně tam vzadu. Jestli se tam dneska dostaneme, budeme dobrý. Tak, právě se nacházíme u toho vodního parku, jak můžete vidět, tady tu na skluzavek, tu na tobogánu. Ale my se sebou bohužel nemůžeme nic vzít, ani jako foťák. Takže tady všechno necháme ve skřínce a vezmeme se sebou GoPročko a něco vám natočíme z GoPročka. Teďka se dám všechno do skřínek a zkusíme to pro vás natočit, jak nejvíc to půjde. Ale já už tady všechno uklízím. Máš pěknou čapku, máš tady pěknou čapku. Dík. My se s váma loučíme a takhle tady všechno rozházíme. Čau.
Yes, boy. Tady? Jo. Už se jdem dál? Ne. Dobře. Bych to utopila. Ale to toho jsou úplně tady, jo? Jde to. Pici, no. Pravděpodobně svoji nejdražší pici na světě. To ukáž. Vypadá pěkně. Oh!